tomto díle našich toulek za pověstmi se vypravíme do nádherné krajiny Lužických hor. Dá se říci, že jsou Lužické hory díky své poloze nedoceněným a pro mnohé neznámým koutem země české. Pokud se ale rozhodnete navštívit Lužické hory, rozhodně má tento kraj co nabídnout ze své přírodní klenotnice. Mezi klenoty lužické přírody nesporně patří i neobvykle doběla zabarvené skalní útvary bílé kameny. Ty se též přezdívají sloní skály, a to díky svému oblému tvaru, který z dálky připomíná stádo slonů. Ideálním výchozím bodem pro vaše toulání je vesnička Jítrava, odkud vede červená turistická značka, která vás zhruba po 1 kilometru dovede k bílým skalám. Již z dálky vám bílé skály padnou do oka. Jsou tvořeny pískovcem a díky příměsi kaolinitu získaly svoje nezvyklé bílé zbarvení. Pokud se vydáte ke skalám právě od Jítravy, naskytne se vám pohled na imaginární stádo bílých slonů. Samotné skalní město není velké. Rozprostírá se na ploše necelých 7 000 m². Pokud máte rádi skalní útvary, určitě bílé skály stojí za návštěvu. Jedná se o příjemnou a nenáročnou procházku. Skály jsou tvořeny šikmo skloněnými vrstvami světlých, svrchně křídových pískovců, nakloněných ve třetihorách v důsledku tektonických pohybů na Lužickém zlomu. Během následující eroze docházelo k postupnému obrušování skal a rozšiřování puklin. Dnes tak je útvar rozdělen trojicí svislých puklin na několik malých bloků tvořících tak skalní město. Spisovatel Marek Řeháček, který ve zdejším kraji našel zalíbení, sepsal pověst, ve které se vypráví, že po dlouhé věky byly bílé skály domovem trpasličímu lidu. Ten se však rozhodl opustit tento kraj kvůli zlým poměrům, které zde začaly panovat. Poslední, kdo trpaslíky spatřil, byla dívenka z Jítravy. Ta dostala za úkol střežit klíč k jejich pokladům. Před dávnými lety se prý poblíž skal ztratila mladé pastýřce z Jítravy kravka. Dívka se tedy vydala do bytče vyděšeně hledat. Dlouho nemohla najít jedinou stopu. Bloudila mezi bílými bloky, čím dál víc zmatená a sevřená strachem. A najednou s údivem si povšimla, že do bytče, jakoby zázrakem, vylezlo na jednu z menších skalek a nechápavě na ní civělo. Vyděšená pastýřka se bez rozmyslu začala namáhavě škrábat k ní. Jaké však bylo její překvapení, když na vrcholu spatřila vedle kravky sedět malého trpaslíka s dlouhými šedivými vousy. Dříve než mohla vykřiknout překvapením či hrůzou, naznačil jí ručkou, aby byla tiše a posadila se. Poté slabým hlasem promluvil. Neboj se, nikdo ti neublíží. Potřebujeme pouze tvoji pomoc. Vezmi si tento klíček. Je od naší pokladnice. Skoprnělé dívce vtiskl do dlaně malý starobylý klíč s kovaným očkem a pokračoval. Časy se změnily. Lesy mizí.
Krajina je zpustošená a lidé čím dál tím více zlí. My, trpaslíci, musíme odtud pryč, pryč ze země. Opatruj klíček dobře. Učiníš-li tak, nebudeš nikdy žít v bídě. Možná, že se pro něj jednou vrátíme, snad až nastanou lepší časy. Dívka pokývala nejistě hlavou a nesměle se trpaslíka zeptala. A kde jsou všichni ostatní? Kde máš svůj lid? Mužik zvedl ruce k nebi a zvolal. Bratři, kapuce dolů! Okolo pastýřky se postupně zjevovaly desítky mužíčků, posedávajících po všech okolních skalách. Trpaslík se smutně usmál, podal dívce ručku na rozloučenou a opět zavelel. Bratři, kapuce nahoru! Náhle všichni trpaslíci opět zmizeli a jen tichý vzdalující se zpěv dával tušit, že trpasličí lid míří kam si dodáli směrem k Žitavě, kde se měl setkat se svými bratry z Krušných hor. Dívka stiskla klíček v dlani a odvedla v mátohách domů kravku, která se najednou záhadně zase pásla na louce poblíž skal. Klíč k pokladům uschovala do duté lípy u statku a žila spokojeně až do smrti. Klíček v dutině stromu asi zůstal dodnes, neboť od té doby trpaslíky v kraji okolo Sloních kamenů nikdo nespatřil.